Nazdárek všichni, já vás vítám u dalšího let's play ze hry Stronghold Crusader HD Xtreme. Dneska nás čeká už 13. mise, doufám, že se vám video bude líbit a jdeme na to. 13. mise nese název Best Friends, budeme společně s Vazirem bojovat proti 4 šerifům a jednomu Richardovi. My máme 9000 goldů, zbytek má potom 20000, OK. My se nacházíme tady, Vazír tady. Docela bych si to s ním rád jako prohodil teda. A tady jsou potom naši oponenti. Tady je šerif, další šerif. Šerif, šerif. A tady je potom Richard dole. OK, ale jako uvidíme. Bude to asi docela masakr. Jdeme na to. Stockpile. Tak. Tyve, tak dělej, kurva, ale... Stavím nějaký jablíčko. Ať máme zatím nějaký příděl jídla. Tak, jak vypadá mapa? Tady vyleze nějaký brod. Nahoru, OK, tak tady dáme asi jednu věž. Kryci, hele, udělám tady možná hezký hrad, ale jenom možná, jo? Já jako oši... Vy to po mně furt jako chcete, ale mně to přijde prostě zbytečno. Já za to prostě nemůžu, ale já hrozně nerad dělám jako věci, které jsou jako k hovnu. Jako já vím, že by vám to udělalo radost, proto to chci udělat, ale jako jinak, vole, je to fakt jako k ničemu, vole, proč se mám se rád celým radem, když tu misi můžu rád i bez něj. A pak mi to, vole, nakonec, vole, borci stejně jako vymažou, jo, až tu by si dodělám. To je, vole, trošku k nasrání, jako. Já třeba kvůli tomu mě občas sere i rast, jako jo. Když si ho na mátkovi zahraju. Tak ty se tam prostě jebeš. S tím, aby si měl, vole, bázy, vole, tohle, tamto, blueprinty, vole, a to, a pak najednou oni řeknou, a vole, a nazdar, bazdar, vole, tady vibe, vole, a GG, thank you for gameska. Jako to je jak nasrání, no. Každopádně, pokud se vám dnešní video bude líbit, budu moc rád, když dáte like, komentář, odběr anebo sdílení. Budu si toho moc vážit. Zhruba nějakých 60% lidí, co aktivně koukají na moje videa, tak nemají odběr. Takže budu moc rád, když to změníme, vás to nic nestojí a pro mě je to neskutečná podpora. Jinak jsem nachcípanej, takže možná budu ještě trošku... Aha. Do nich. Dobrý, palcáti dostali podporu a šlo to nakonec. Ale trošku jsem se lék, nebudu lhát. Tyve, ještě asi budu potřeba pak příkop. To, vole... Dost napjatá situace. Pojď tam, vole. Tak nevím, jestli jste teda někdo koukali, já od to video asi, o kterém jsem mluvil, tak budu, tak ho budu vydávat i zítra. Každopádně koukal jsem teda na Red Bull Wololo, tak když tak ho vyhrál Hera. Kdybyste jako nevěděli, vole, třeba. A jako jo, vole, docela bych možná si je taky zahrál. Ty Age, uvidíme. Tak, start, nějaký aspoň. Takhle. Tak. Radbice, no. Ty vole, no, táhle, vole, už to nějak operu. Ale dobrý, vole, v šerifovi je borec. Nemyslel jsem, jako, vole, že ho tam třeba nějak jako zneužívá, vole, že by byl jako v něm úplně takhle, doslova to neberte, ale... Tohle znič. Ten nás tady nejvíc sere. Ještě táhle jsou nějaký hajzlové. Kolik jich mám, vole, když bych tam na něho vlít, udělal von armádu. Kdybych tam prostě na něho doběhl. To já nevím, vole, ale kdybychom ho tam trošku zjisili. Už to by bylo fajn. To by bylo super náhodou. S ty borce takhle přidysit, vole. Hlavně nejsme pod útokem ze zhora. Ty vole, no, my teď zrovna běžíme nějakou úplně skurvenou cestou teda. Já myslím, že to vole vládnem tady a... Kudy jdete? Kudy jdete? Ničte tady to. Ale neběhejte z tamtý strany, vole, prosím. My kdybychom ho zabili, to bychom jim udělali docela díru v rozpočtu, ty vole, ale... Mám těch mužů málo, bohužel. Mi tak jako přijde. Jste vevnitř, už jo. Já udělám covered. Ještě nějaký. Ty vole, máme plnou granu, tu jo, hovno. Vezte zrovna oheň. Jděte ještě z toho, prosím, teď už tam jděte, vole. Strát na to. Tyve, ne, nepalte to. To jsou kreténi. Pryč, vole, utíkejte z toho hradu, vole. Nebo tady ještě uhoříme, vole. Back. Ať si tam uhoří on, vole. Já úplně nemám potřebu. Tak. Další jídlo, nakombíme to. Takhle, daně. Tyhle, tohle mě sere. Zrušte to, děkuju. Tak, ale tady to hezky hoří teď. Na druhou stranu. To je pěkný jako, ty vole, pěkně. Jako na jednu stranu hezky, vole, na druhou stranu mě to tady nezvládá, mi to kompl, vole. Nějaký hoření tady. Ale já bych teoreticky, aby se vám to teda líbilo, bych mohl udělat hradby tady. Jo. Tady teď tím pádem budu jako krytej. Z této strany docela si myslím, že i jako dobře. Tak. A je dobrý, vole, jak se mi to akorát hodilo, ty vole, koukám. Spavnu si ještě další tyhle kluky. Jo, jako a teď prostě mi tady šutí do hradeb, jako kdybych je tu neměl, tak by do nich nešutí, vole. To mě jako na to sere, vole, tohle, no. Tenhle borec ale vyhoří. Jakmile by mu to přestalo hořet a já tam hned vlít, tak by to mohlo být dobrý. Když si jich ještě pár připravím. Ale postavíme, uděláme si fakt jako dost jídla. Tuhle my si asi trošku potrajhardíme, hoši. Jo, takže tady si postavíme při hradbách hezký jídlo. Tyhle ty stromky si vykácím. Až furt dřevo nekupuju jak idiot. Rovnou si tady na to připravíme jeden mlýn vzadu. Tak. A tohle je hezký, ale tady to taky hoří. To je fajn. Ještě kdyby to chtěl prsknout k tomuhle. Jako zdysil jsem borce trošku předčasně, jako udělal to docela dobře. Jo, nebudu ho úplně dysit. Co Vazir? Vazir je asi hezký. Tam není asi problém žádnej. Tak. Já bych teoreticky asi mohl mít daň víc, ne? Plus 4 ještě, OK. Já dám aspoň takhle, ještě bych mohl. Ne, nemohl, teď už bude 12. Chmel, chmelnici jsem chtěl udělat. Takže takhle, na chmelnice rovnou, aha. Rozjedeme si eko, v pohodě. 2, 3. Bude tam mezera? Nebude. Nebo já jdám takhle mezi ty cestičky, ať tam můžou chodit. Tak tam pak můžou být hospody. Tak ale já si udělám ještě palcát. Trácím to možná za blbý věci, ale... Ono to bude dobrý, hoši. Já mu to lupnu pro efekt sem. Tak, agresivku, všichni hoši. Kluci chtěli, abych udělal hezký hrad, vole, budu dělat hezký hrad teda. Ty vem, on dohoří za chvíli. Mám jich šedé, vole, ty by to mohli zvládnout, hoši. Vím, že budou chodit, vole, docela daleko k tomu. To udělám nějak, ale nechám tady tu mezeru, ať můžou projít. Vzhledem k tomu, že jsou tady nějaký balisty, tak si uděláme, hele, tahle hra mi přijde docela v klidu, vole, tady zvládám i komentovat, vole. Počkej, tady nechci, tady chci pak ty pekaře. Tak takhle tady udělám asi zatím. Ať je tady prostě nějaká připravená. Tady by je měli vládnout v pohodě. Ale pro jistotu. Ještě to tam furt hoří. Což není úplně ideální teda, ale tady ze zhora jdou další kluci. Tak, těhle těch můžu stavět tak do 10, 9, 10. Takže to uděláme tak. Takže to uděláme tak, ale máme další. Jak 62, to mi tolik cíplo, jo. Já jich mám 60, spawnu jich 20 a mám jich furt 60, tak to jo, vole. To je drsn teda. To je drsn ovšem. Tady mi bombardují hradbičky, kluci. Jo, tam pak jako zničíme ten. Což je fajn. Lidi nejsou. Ten katapult musí dolů. Kvůli tomu tam máme tohle. Domečky si postavím takhle mimo bázu. Trošku. Tak, tady nahoře si postavím katedrálu. Nemám na to prachy, takže postavím zatím velký prd. Hospody budu potřebovat. Už mám i sudy. A já nemám zase, vole, toho. Tak počkej, tak postavíme, ať máme 10 těch pekařů. Vole, vím, že to není úplně asi jako, vole, systematicky dobrý, ale... Počkej, uhni. Takhle, co tady hoří, to ohříme furt. Stále hoříme, OK. Tak. Tady ještě můžu udělat taky. Tady to mám zaplácan. Zatím mi tohle bude stačit na chvilku. Zatím bych z toho nebyl nějak v šoku. Nemám ty štítnice tady, ale zatím nemám nějak potřebu. Já nevím, kolik by mi to teď dalo peněz, jestli, ale ještě si dám palcáty teda. 80, OK. Už bych potřeba, aby to ale dohořelo. Už je to fakt trošku trapný. Ale už mají ty houzy, no ještě no, už mají docela málo. Tak, takhle, teď bych potřeboval ty hospody, tak můžu začít s hospodama. Hospody bych vyskládal možná někde tady. Ten si na ně neudělal moc místa, no. K hradbám jsem dal, vole, ty. Nevidím úplně místo na hospůdky, chlapcí. Tak já udělám prostě, oj, tady jsem, ale nechtěl jsem je namáčknout na tohle. Tak já je prostě, hoši, vím, že to bude chaotické, ale já tady prostě tak nějak nalupu, jako. Tak budou prostě všude, budou prostě ve městě, vole, někde hospody. Takhle třeba, pak dáme ještě sem takhle dvě. A bude to fajn. Už hoříme, už jsme dohořeli. Jdem, všichni hoši. Ještě vás spawnu dalších, vole. To sejmem, to, nebo já si to nechám na Luky, protože on bude verbovat, hajzl. Tak já si to nechám na obranu. Tak tady to ještě zvládáme. Nahoře taky zatím dobrý. Nebo ti udělám takové M, boje, se z toho posereš. Já mu dám M. Můžete dovnitř? Jděte? Jste se tak hezky prosekali. Rychle dislajky, vole, tenhle ten mě tady sere. Ten jeden, ten do nich trefuje akorát na přesno, ty vole. A je lepší je to šutit sem, protože jich zraním víc. Takhle běhejte trošku, vole. Ať utíkáte o trošku od toho fajtíku. Krásně, vole, ještě dva tady jdou, tří, vole, jak to tady dislajkli. Jděte rychle. Ideální šance, vole, na to a dostaneme hrozně peněz a jsme za vodu. Ale ten je dobře, že sešel dolů. Ten palič, to by mohl být problém. Kdyby ten dolů nesešel. Tyve, Richard, na tom je taky bídně, vole, tam bych se možná i probil. A já radši si je pošlu zatím domů. Z toho si nic nedělej, to se stává i dobrým profíkům. Kolik jsem z něho získal? 22 tisíc, hoši. Game changer trošku. Dobrý jsem, vid? No, tak uvidíme. Tak. No jo, nestrašul. Jsem si myslel to uzavřít takhle, vole. Ale to nebude moc hezký hrát teda, ale... Jsem myslel takhle, víš? A tady dáme bránu. Tyve, hovada! Teď tam bude mezera, až projede tenhle... Oh, ne! Do prdele. Tady chci nechat víc místa, vole. Ideálně. Takhle. Počkejte, vole, já vám postavím bránu, ale potřeba byste, vole, ne, tady furt ne to, vole. Vím, že to nebude úplně hezký hrát, ale hoši budu jako tak dělat, jako že je. Jo? Budu dělat, že to je hezký hrát. Já si to tady s borcem ještě takhle dopojím. Aby jsme se za to nemuseli stydět tady. Tak. Spawneme si kluky. Tak, já, vole, tady, vole, melu a mě eko jede, vole, +10, OK. Nevím teď kolik, vole, ještě chci nadat nějaký ty pivnice sem. Tady mám další kluky. Pivnici dám, jako dneska nepospíchám, popravdě, dneska si můžeme s tím hradem malinko pohrát. To bych potřeba, aby si šel pryč. Ty, vole, tady se furt objevují další, vole. Takhle, on se tam nějak dostal. Hej, vole, ale proč sem chodí? Jděte do prdele. No tak takhle, hele, já dám jednu i sem. Uděláme si, no tak nedám, vle. Ale hele, máme na to do 100. Dáme jednu odporu ještě sem. Hej. To je osobní, ale. Oši. Musíte jít do akce. Tahle ta kasárna musí padnout za každou cenu. Začali tam teď dělat nepříjemné věci na mě. Jděte do ní. Za každou cenu, jenom je vymažte. Tak, já si postavím ještě jednu. Věž tady. Tady bude pak věž. Až se nějak tak dokopu k tomu to tam udělat. Vysypu trošku, ať toho nemáte tolik, ať to není tak těžký pro vás. A do nich. Agresivka, vybít celý od toho endeschluse. To tady na nás nebude šery verbovat, vole, tohle. Tak. O to, vylezte nahoru, vole, vidíte tam experta a pryč. Oba experty. Tak a back. Super. Jsem spokojený. Tak, tady nahoře bude nábožensky založený, vole. Takový koutek. Oši, vím, že tohle je jako pro efekt, jo. Stačí takovýhle hrádek. Tady bude v hradbách ten strom, vole, to by se mi normálně taky nelíbilo. A to nedělám teď pro vás, teď si fakt jako tady chci udělat takový malinký. A jako tak dělám to i pro vás, ale... Ale příkop už dělat asi nebudu. Už se nezlobte. I když byl by hezkej, vole. Hele, já vím, že to nemá cenu. A já jsem jenom tak pro efekt dám teda ty věže. Takhle jenom prostě u té brány musí být. Tady musí být. A tak nebude. Sem jako nahoru vojáky fakt dávat nebudu, protože je to extrémně zbytečný. Ale takhle. Chodíky. Tak, tady si to ještě, vole, uděláme nějaký. Sem dáme ještě jednu studnu. Ještě uděláme si jako, vole, musí to být prostě, hele, každý hrad nebyl upravený, vole, ve středověku. Tak sem prostě různě takhle jako naházíme věci. Tyhle ty kloučky, vole, jak se točí, hrobečky, protože nám zvyšují damage. Ty naházíme sem. Tak, a je to, vole, no, vida. To jsou... Jo, to jsou naše, dobrý. Jsem se chvilku lék teď, vole. Tak, teď tohle to dopojíme asi tady, takhle. Tady bude takový hnusný zub, ale... Já už to ale musím to takhle postavit. To není moje, já mu to kvůli tomu ničit nebudu. A je dobrý, vole, máme to tady jako krytý, vole, trošku. Nemáme kamen zase. Máme skoro plnou bombardaci. Jak toho využijem? Tyhle ty kluky tady můžeme trošku zdeptat. To by mohlo být fajn. A já tam teď pošlu ještě řízky rovnou na operaci. Takže jděte sem rovnou, chlapci. Děkuji. Tak. Sice to eko je zase chaotický, vím, ale nevadí. Ale fungovat to nějak tak bude. Tohle mi nejde proč, jo. Tak já to udělám tak, no, tohle se, mně se tyhle zuby hrozně nelíbí, jako jo. Ale, OK, už je udělám teda. Tebe docela nějaký kluci proběhli, dobrý. Takhle. Tak, jedna brána určitě tady. Tak. To je tak těžký, vole, tam ten katapult nějak zrušit, vole, nebo? Mě nahoře asi umírají ty palcáti, že jo? Ne, ještě to tam dávají, dobrý. Ale já rovnou jdu sem. Zruštěj tu věž, tak, a jděte rovnou sem. Rovnou si vyřídíme žlutýho Bimbrlíka. Ten nás tady taky akorát jenom otravuje. Ten pro nás neudělal celou dobu nic hezkýho. Tak. Kolik máme teď teda toho faktoru? Plus 12. Tak to už jsem na maximu a ještě mám, vole, plus 4. Tak to je dobrý. Tak, sem, kluci. Děkuji. Takhle. Takhle. Tohle jako není hezký hrát, jo? Ale hezký hrady si můžeme, vole, dovolit až někdy zase příště. Můžete brát jako hezký, že jsem aspoň postavil něco takový jako, co připomíná nějak třeba zdánlivě. Tak toho paliče jsem hlavně chtěl zabít. Tady vidím, že jsou nájemáci. Těch se hned zbavíme, jsme vevnitř. Hoši, zbavte se těchhletěch, prosím, děkuju. Těch kuší. Tak, ještě poopravujeme ten hrádek, ale my jsme teď jako celkem zavřeni, ještě teda tady je díra, ale ne, není. Tady je zavřený až v okraji, ještě tady teda máme ty dírku, ale to je v pohodě. Tyhle granery taky plná, jo. OK. Tohle byla hra zatím docela na chill, jako musím teda říct. Je to tam. Honem. Nevím, proč tam nejdou potřeba všichni. Tyve, on tam, vole, nás vypálí. A dobrý, proběhli jsme zatím ještě. A proběhlo nás zatím docela dost, to tak vypadá. Máme reálnou šanci. Pěkně. Máme další 21 litrů. Je dobrý, že ty prachy, vole, oni neto. Takže bomba. Já nevím, co se děje, proč jeden z těch někdo dělá problémy, prostě nemůžou přeběhnout k nám domů. Už jo. Dobrý. Dobrá, dobrá. Tak a co teď ještě proti nám teda zbývá? Ještě teda tři šerifové nebo dva jenom? Tyhle jsou mrtví a je nás tady, jo, ještě teda dva šerifové a jede Richard. Richard je teda na tom docela bídně taky. Na to, kolik má peněz. A tady je pak šerif, a kde je ten poslední? Ten je tady nějak na druhé straně, jo. OK. Ne, tak jako asi to nejhlavnější je tak nějak dole. Což je fajn, já teď opravím plně ten hrad. Nahoře asi není co opravovat, že jo, ne. Tady tohle to prostě zazdíme, bude se chodit přes brány. To tady prostě bude zavřen. Tady budou kluci hlídat. To bych teoreticky mohl zbora udělat tady bránu, ale se takhle komplet se zavřeme prostě. Oj, tahle je tady už navíc. Dřevorubci, vole, tyhle už tady taky nemusí jako těžit. Co toho tam můžeme dát třeba ještě, no tak to tam nedáme, vole, moc velký. Tak. Jdou kluci zrovna, vole. Tak, 20 kuší. Nebo dáme jich, uděláme jich třeba pade. Tak se můžeme nadat nějaký padáčky. On bude chodit horem, ono to zase takový problém není. On si než si na to zvykne. Mu to bude chvilku trvat, ale to už je to v cajku. Tak. Ale jako aspoň jsem potřeboval, jako musíte říct, že jsem se aspoň snažil dneska jako. Jo, já vím, že ten hrad je hnusnej, mně se taky nelíbí, ale snažil jsem se. A snaha ta se taky cení. Tak, ale můžu něco bombardovat. Je tady ještě někde nějaká kasárna, nebo... Asi ne. Jako já bych teoreticky tu hru už teď mohl dokončit, jako. Když si to tak vezmete. Já si to nechám nabitý, vím o tom, můžu něco někam poslat, nebo to, ale... Nebo určitě můžu si dát ještě palcáty, aspoň jich nebudu muset tolik verbovat. Tady. Tady. Další kluci. Tak. Tady mi sedí inženýr. Dokonce dost, nevím proč. Těžko říct. Tak, ještě by tady měly být taky někde nějaký ještě takové schodíky. O, takhle zrovna nevypadají moc hezky, ale dám je sem. Tuhle tu věž ještě oterasím celou. Takže to tady do ní jdou docela ostrý šuty. Tak ji takhle celou zavřem. Takhle. Tady vole jdou do této věže, tak ji, no tu nezavřu, ale tam ten strom, no to se mi nebude líbit. Tak to nic. Tohle to tady setřelíme. Tak, ale teď tady to máme taky opevněn, tady taky. Tuhle tu opravíme. To je dobrý, nahoře jsme taky v cajku. Tak. Takhle máme hrádek. Dáme nějaký borce i na bránu, jako stráž. Tak. Tím pádem bych bral, že tak hrad nějak jako máme vyřešený. Teď bych udělal tuto. Tak. To jsem jako teď fakt jako jedeme bomby docela s tím jídlem, vole, ze vším. Začínám to v pohodě úplně všechno, vole, mouky máme. Bůh ví kolik. Čekal jsem to těžší, když jsem to viděl, tu misi. Ale možná jsem měl jako štěstí, že mi je všechno hezky vyšlo, no. Richard, koukám, že asi hoří. Tak. Kolik jich máme, kluku? Počkej, já tohleto, ale můžu to použít teda teď. To tady vyhýluju. 99. OK. Tak na Richarda, vole, by to teď stačilo, vole, jako ono by to stačilo i na tohodle, ale. Uděláme hup. Ty krásko. Já zaútočím na tohodle. Zautočíme na tohodle, asi ani jízdy, nebo jako... Někdo mi třeba psal, ať dělám i lučišníky do útoku, ale ten borec má jako 100 litrů. Toho, než dokážu vystřílet ty kuše a tak, tak tady budeme celý den. A... De facto, vole, já když mám prostě tyhle ty OP, vole, schopnosti, tak jako nějak nepotřebuju úplně. Takhle, jako hrad není hezký, ale musíte říct, že jsem se aspoň dneska snažil se zavřít, jako. No, to se cení, podle mě. Tak, takhle. Jinak každopádně už těším se za 14 dní. Pojedu do Prahy na Windrose, Hammerfall a Powerwolf. Jsou rockový, metalový kapely. Ty z vás, kdo by nevěděl. Takže jako paráda, těším se, vole, jako... Nevím, no, v poslední době, vole, já vůbec nechápu už jako tu, jako já řeknu moderní hudbu, ono to úplně jako moderní hudba není. Ale třeba jako, jak někdo může fakt poslouchat Kelina, Viktor Šín, Izomandias, jako Izomandias Nintendo vůbec nechápu. To je prostě průseroš, já to říkám kvůli tomu. Já žiju na takovým menším městě, no, menším, no, takový prostě normální město. A já přijdu do hospody, jsem si šel pro jídlo, do čínský, protože jsem si byl jiný vařit. Říkám, ty krávo, co budeš zase vařit, měl jsem uklizenou kuchyň, ještě jak jsem nachcípanej, tak jsem nějak nechtěl to. A tam nějaký dvě holčičky. Ty váhle, dneska, a těm bylo třeba 10. A byl taky tam asi byli pro jídlo. Ty váhle, co teď poslouchám, to je úplně nejvíc nátěr, vole. Poslouchej, co poslouchám, tam najednou začal nějaký řezník, vole, nebo nevím, PTK, vole, nevím. Něco takového, ty kraj, děvka, vole, a začali tam, vole, to a ono úplně doslyšíš to, no to je úplně masakr, vole, jo, vole, no to je bomba, vole, a když tam začali, já to vůbec už nechápu. To já prostě, vole, to i když to řeknu blbě, já jsem to říkal i v Dotě, to je prostě třeba lepší jako, oni si všichni dělají prdel jako Maxim Turbulence, vole, zpívá jako písničky pro děti, ale vole, když si pak poslechnete nějaký, co pro děti jako nejsou, třeba to nechci zůstat sám a takovýhle, na mě to zrovna nedávno jako vyjelo, a tak je to, vole, 100krát lepší než nějaký takovýhle bláto, ty vole, hoši. Schválně napište svůj názor do komentu, vím, že možná jako můžu nasrat, ale to je fakt bláto, jako. A mně pomalu i přijde, že třeba jako mladý, já jsem taky mladý, ale jako myslím, moji vrstevníci si třeba ani jako neuvědomujou, že existují jiný songy, vole, než je tohle, jako. To je vždycky, vole, co poslouchá? No, hardstyle. A teď já říkám, jako v čem, vole, jako hardstyle, vole, v metalu, vole, v tomhle. Ne, ježiši, metal, vole, jak to je úplně. A teď jako na mě, se zdá, že se mnou všichni mluví, vole, úplně jak, když jako metal rock a opery, vole, a tohle, že vůbec nic je to. Já jsem hrál 8 let na kytaru, na španělku, ale ty, ono zabijede, tak tomu nedovolím. Já jsem hrál 8 let na španělku, pak 3 roky na elektriku a 5 let na bicí, takže jsem zažil i jako komorní hudbu a nauku, prostě o hudbě. Takže, vole, jsem se učil jako 8 let, nebo jak dlouho jsme tam chodili, tak tady vylej kotel, vole. To se dalo čekat, ale proběhli jsme to. A prostě jsem toto, takže mi třeba nevadí ani opery, jako a takhle. A mně fakt přijde, že ty, no to jeho, vole, máš nich díru. Takže jako to je prostě můj názor, vole, no. Po mně se fakt ta hudba, vole. Nevím, jako jsou nějaký, jako neříkám, že všechno je úplně odpad. Jako na nějaký prostě, když fakt, já třeba do klubu jako vůbec nechodím, ale když už jsem tam třeba omylem zavítal, tak když jsem tam pak zavítal třeba 3krát, vole, za 3 měsíce, tak jako už si na ty hudby jako zvykne, že to hrajou furt dokola a jako to, ale ty krávo, dobrá armáda. Naše město je pod útokem a to tam je 50 kuší, vole. A docela začali lupat. Takže neříkám, že nějaký fakt jako songy třeba nejsou úplně jako špatný, ale jako většina z nich jako celkově, když to mám zhodnotit, tak fakt se mi to jako nelíbí, jo. Jo, nájemáci, vole, já mám zavřeno, vole. Jsem připravený úplně dělat cokoliv. Vole, 78 litrů, vole, díky bohu, že mi to ty borci nandali. Tak, agresivka, jděte, vole. Jenom mé probijem tady a jdem dovnitř. Ten možná už má méně peněz, nebo mu to furt funguje dobře, že má nad 100. Že má i dobrý eko, že si na to jako viděl. 98, tak ten do té armády něco zainvestoval, no. Tak, pecka oši. Rozhrubejte tuhle věž. Panda. Jdeme si pro tebe, kamaráde. Víte, chlapci, pojďte. Jako já za těch 78 litrů, když tak potom můžu naverbovat takovou armádu, kdyby tohle nestačilo. Že si to borec za rámeček nedá, ale myslím si, že by to mělo stačit v pohodě. Teoreticky, vole, nevím, kolik borců má. On má ještě víc, on má 400, tak to je šéf, tak útoč. Máš takovouhle armádu, vole, kde jí máš? Kdo tady má, vole, tady. On má prostě jakou rozházenou, vole, lučišníky, no jo. Má velkou armádu. Tak. Zkuste to rozbourat, zatím vás je furt dost. Já si to teď pošetřím, aby tam bylo co nejvíc borců. A je už útočí, už jede. Taky s koňma, tak tohle byla dobrá mise, ta mě i bavila. I jsme na takovém hezkém místě, jsme si tam mohli takhle pěkně hezky něco vyprodukovat. Eko nám fungovalo suprově, paráda. Tak pojď, hned jak to praskne, já tam vyšiju šípy. Jde mi nakliknout, ať lezou nahoru. Už. Pojďme. Super paráda, ale jsme tam. Ale rychle už tam hoříme zase, GG. 100 litrů, taky máme. Možná poprvé, co to mám, nebo nevím, jestli už jsem to někdy měl. A dobrý, 38 minut normálního času, to jsem se s tím ještě docela srál, jako nějak jsem netryhardil. Za mě paráda, hele, kolik jsme toho zabili, možná docela, no, docela dost, 1600. 180 dal ztraceno, 129 000 goldů, 2641. A za mě bomba. Tak jo, a já vám moc děkuju, že jste dnešní video dokoukali až sem, doufám, že se vám líbilo, uvidíme se zase příště, to je zatím, čau.